V noci z pátku 8. na sobotu 9. září zasáhlo Maroko katastrofální zemětřesení, nejničivější od roku 1960. Záchranné týmy svádějí boj s časem a stále pátrají po lidech, kteří ještě mohli v troskách přežít. Charita Česká republika vyslala na místo svou zástupkyni Kateřinu Velíškovou, regionální manažerku Charity Česká republika pro Blízký východ a Mongolsko, se kterou máme nyní možnost udělat skypový rozhovor. Dobrý den, Kateřino. Dobrý den. Jak dlouho už v Maroku jste a co už máte za sebou? Já jsem do Maroka přiletěla v pondělí v noci v podstatě od té doby snaha byla zmapovat situaci. Já jsem teď se nacházím v Marrakeši, které bylo zemětřesením taky zasažené, a taky napojit se na místní charitu, charitu marockou v Rabatu a v Marrakeši, kteří už přímo organizují humanitární pomoc, takže v podstatě pomoci jim tu okamžitou humanitární pomoc dostat do těch horských nejvíce zasažených oblastí. I když se člověk na takovou situaci, jako je pomoc lidem po zemětřesení, připravuje, jaké je nakonec setkání s realitou? To je vlastně taková částečně i osobní otázka, ale ono to vždycky, ta situace je trochu jiná, dle toho, do jaké situace člověk přijede. My samozřejmě v Charitě Česká republika máme zkušený tým, který pracuje na podobných krizových situacích, takže máme s tím zkušenosti, jsme na to připraveni a proškoleni, ale zároveň samozřejmě vždycky, když člověk pak přijede na místo, tak je to jiné, obzvláště v těch prvních dnech ta situace bývá chaotická a je potřeba se zorientovat, protože v podstatě i tady v těch prvních dnech ta pomoc probíhala tak jako živelně, že pomáhal, kdo mohl. Takže bývá na začátku takové období, kdy se v tom člověk zorientovává, a pak tady naštěstí se velice brzy podařilo proniknout do těch oblastí té charitě místní v Marrakeši, takže v podstatě díky tady tomu já jsem měla okamžitě představu o tom, jak ta situace vypadá přímo na místě, takže o to potom bylo lehčí v podstatě té situaci porozumět a mít představu o tom, jaké jsou potřeby na místě. A jak vypadá vlastně ta konkrétní pomoc Charity? Jak už jste zmiňovala, spolupracujete, ale dá se ta spolupráce vůbec v těch těžkých podmínkách nějak koordinovat? Ta pomoc zatím, je to opravdu taková ta pomoc okamžitá, akutní, takže my společně s místní Charitou zatím poskytujeme dejme tomu léky, vodu, základní jídlo, oblečení, deky, takovéhle úplně ty nejzákladnější věci pro ta nejvíce postižená místa v těch horách. Zároveň ale spolu s místní charitou plánujeme i takovou tu, dejme tomu střednědobou pomoc, kterou chceme realizovat, až opadne tady tenhle ten první akutní, tahle ta první akutní fáze. A tu budeme teď plánovat a soustředíme se zejména na to, aby lidé v těch postižených horských oblastech měli šanci nějak přežít zimu, která do hor přijde velmi brzy, a aby měli dostatečné hygienické podmínky a zázemí pro to, aby se to tam dalo nějakým způsobem přečkat. Jak se dostáváte do těch nepřístupných a zapadlých vesnic? Zatím je to taková, jak jste předtím mluvila o té koordinaci, tak zatím je to relativně ta živelná fáze, kdy
v podstatě tam jezdí teď, kdo může s třeba i soukromými auty, nebo i na motorkách, nebo s terénními vozy, které se do těch horských oblastí dostanou. Takže to je i případ té místní charity, kteří mají k dispozici taky v podstatě dobrovolně zde v Marrakeši několik terénních vozů, se kterými tam jezdí. Je to samozřejmě stále výzva a do některých oblastí se například otáčejí pouze vrtulníky, takže to třeba není něco, co má charita místní k dispozici, ale snažíme se se tam dostat tedy těmi aspoň terénními auty, kam to jde, a očekáváme, že v příštích následujících dnech by se ta prostupnost těch horských silnic měla ještě zlepšovat. Charita Česká republika vyhlásila po zemětřesení sbírku. Vy jste trošku zmiňovala, na co asi finanční prostředky půjdou, a případně je možné pomoci ještě jiným způsobem než finančně? Díky, že zmiňujete tu sbírku. Nám se tam zatím sešlo bezmála 2 miliony korun. Já bych chtěla poděkovat tedy určitě všem dárcům, kteří na ní přispěli. Kdo by ještě chtěl přispět, tak je to na svět.charita.cz. Jak jsem říkala, my už tedy jsme část těch prostředků využili na tady tu akutní pomoc do těch zasažených oblastí, tedy ty materiální věci jako jídlo, léky, přikrývky a podobné nezbytné věci pro těch prvních pár dnů. A zároveň plánujeme část těch prostředků využít i v tom střednědobém horizontu pro nějakou stabilizaci, protože často ten zájem nebo ta pomoc opadá po těch prvních pár dnech. A my v Charitě Česká republika známe tady to z jiných katastrof nebo z jiných nenadálých událostí, že je velmi důležitá ta pomoc v tom střednědobém nebo dlouhodobém horizontu, kdy ti lidé se potřebují postavit na vlastní nohy, takže s tím jim chceme pomoct. Diváci mohou na svých obrazovkách vidět autentické fotografie a video také z místa katastrofy. Jak budou vypadat vaše nejbližší dny, paní Kateřino? Mé nejbližší dny aktuálně já doufám, že se mi dnes podaří vyjet do těch horských zasažených oblastí, a v podstatě poté my plánujeme zorganizovat nebo naplánovat s tou místní charitou v Marrakeši tady přesně tady tu střednědobou pomoc, kterou chceme realizovat v těch příštích týdnech. Zároveň se budu potřebovat i sladit s kolegy v Praze, takže je to takové otevřené, jak dlouho budu v Maroku a jak dlouho se například vrátím do Česka. Ta situace je tak dynamická, že opravdu teďka neumím přesně odpovědět vlastně, co se v těch následujících několika dnech bude dít. Paní Kateřino, moc vám děkuji za vaše informace a přejeme vám hodně sil při vaší pomoci organizaci, a ať se vaše pomoc dostane opravdu i k těm nejpotřebnějším a i do těch nejzapadlejších vesnic. Naschledanou. Děkuji vám. Naschledanou. Vážení diváci, ještě jednou si připomeňme, že Charita Česká republika vyhlásila sbírku na pomoc lidem zasaženým ničivým zemětřesením. V rozhovoru jsme slyšeli, že finanční prostředky ze sbírky pomohou zajistit základní životní potřeby, jako je bezpečné přístřeší, teplé jídlo, voda, oblečení. Charita je připravena pomoci také s obnovou poničených oblastí, která může trvat ale až několik let. Na svých obrazovkách vidíte číslo účtu, na které můžete poslat libovolnou finanční částku. A pokud jste si ho nestihli zapsat, stačí se podívat na webové stránky Charity Česká republika.